Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám na mém kanálu u dalšího na motorsport a konkrétně F1 zaměřeného videa a bude to splnění slibu. Poté co jsem se prosvištěl s F1 monopostem v Brně a také na Slovakia Ringu, spousta z vás si přálo a psali jste mi do komentů, že nesmím také zapomenout na most. No a na most jsem samozřejmě nezapomněl. Akorát se nám do toho míchaly velice zajímavé tratě, které byly díky covidu do kalendáře F1 přidány. Čili nedostal jsem se k tomu, ale nyní je tam volný víkend a nastal ten správný moment na to se s monopostem F1 na mosteckou trať vrhnout. Já věřím, že to bude paráda. Nejel jsem tady ještě se jedničkou a bude to určitě zajímavá zkušenost, jak pro mě, tak doufejme, že i pro vás. A pokud se vám video bude líbit, foukněte tam like, budu vám moc a moc vděčný. No a pomaličku, pohoučku se na to vrhneme. Co říci k mostecké trati a k závodění vůbec v mostecké oblasti? Má tady velkou tradici a bohatou minulost. Už po druhé světové válce se zde celkem pravidelně na různých takových provizorních tratích začalo závodit, nejprve teda motocykly a později se přidali i závody automobilů. Byly to ale takové, jak jsem zmiňoval, provizorní tratě, ať už přímo ve městě nebo i v jeho okolí. No a postupem času se začaly zvedat nároky na bezpečnost a vše kolem. A tak se v letech 1978 až 83 začala budovat na okraji mostu v místě bývalého povrchového dolu speciální závodní trať, kde by se prostě toto vše vyřešilo. No a hned po jejím otevření si první závod nenechalo ujít cca 100 000 diváků a od té doby se tam začalo závodit pravidelně a to i na mistrovské úrovni. Ta trať ale postupem času, jak roky plynuly, začala trošku chátrat, dokonce ztratila i licence na pořádání mistrovských závodů. To se ale změnilo potom v roce 1995, kdy správa okruhu přešla do nových rukou. No a postupně tam došlo k velké rekonstrukci celkové celého toho areálu i té trati. A od té doby zde bylo k vidění spoustu skvělých závodů, ať už cestovních vozů, traků, motorek a dalších. A čili určitě bylo a doufejme, že stále v budoucnu bude se na co koukat na mostecké trati. Pokud to bude možné, trať něco málo přes 4 km, co se týče délky, 4212 metrů konkrétně, šířka zhruba 12 až 14 metrů, ta hlavní nejdelší rovinka má 792 metrů, takže skoro 1 km, celkem je tady 21 zatáček a pokud by vás zajímaly, tak jako vždy i rekordy, tak ten oficiální rekord v té aktuální specifikaci trati, ten je celkem čerstvý, jenom pár měsíců starý a má ho na svědomí Bernd Herndhofer s monopostem Arrows F1 A22 z roku 2001 a ten čas je 1:22.981, těsně nad 1:20. No a pokud by vás zajímal neoficiální rekord, tak ten také je celkem čerstvý. A o něj se postarali při testech vozy Charros Racing systému, konkrétně Formule Renault 3,5, které pilotovali tuším Roman Staněk a Petr Ptáček. A tam to byly časy kolem 1,15, takže to je o poznání rychlejší i než ten nádherný oranžovo-černý Arrows z roku 2001, který to zvládl před pár měsíci, když na trať zavítal. Motocykl konkrétně Karel Hanika 1:35 rekord, ale to už jsme trošku v jiné kategorii. Uvidíme, jak to zvládneme tady. Vrhneme se nejprve samozřejmě pomaličku polohoučku na trať, uděláme si pár takových výletních kol, pak se pokusíme zajet nějaké vloženě co nejostřejší kolo. No a nesmíme samozřejmě, jako vždy, a jak už jste si zvykli, nesmíme zapomenout i na závod. Závod F1 na mosteckém okruhu. Wow, zní to pěkně. Zní to pěkně, ale myslím si, že to bude asi docela masakr. Bude to tady asi docela záhul na pneumatiky pro ten monopost F1. Zvlášť v té technické pasáži potom za úsekem Matador nebo
takto byl znám, takhle většina lidí si pamatuje. No, nezdržujme to, dámy a pánové, a pojďme tady na trať. Jsme připraveni před poslední zatáčkou, kde se bude najíždět na tu zhruba 800 metrů dlouhou rovinku. No a jedeme na to. Jedeme v kůži Pierre Gaslyho a jeho Alfa Tauri. Ten už toho, i přesto, že je stále mladý, zažil dost v kariéře, pozitivního i negativního, tady budeme prudce brzdit do té první šikany, kde to bude asi Mela v závodě. Tak trošku Monza. Tady velice zajímavá pasáž, kde nás trošku oslepí sluníčko. Vidíme, jak se to tady bude dát projet. Zatím jenom tak zlehka, ať víme, kde jsou nějaké přibližné limity. A tady pomalá pravotočivá zatáčka. Tady rychlá sekce, tady uvidím, kolik si budeme moci dovolit do téhle zatáčky, tak abyste neškrtli příliš ten obrubník na vnitřku, ale zase nevyjeli na vnějšek. A tady Matador. Tady to pneumatiky budou schytávat a tady je takový docela nerovný ten povrch. Asi není úplně vhodné pro vůz F1, ale samozřejmě, když se trošku pošteluje, určitě se tam s tím dá pracovat. A tady už se vracíme zpět, kde jsme začínali. Takový ten první nástřel, první pokus, 1.14.55, takže jsme teoreticky pokořili jak ten oficiální, tak ten neoficiální rekord. No a pojďme si zkusit pro změnu, také jak už jsme si zvykli, i ten pohled z kamery nad jezdcem. Vidíme, jaký to bude rozdíl v pocitu při projíždění té trati. Tam to se mnou trošku smíklo. Hrabal jsem se tady příliš. To jsme neviděli. To se vůbec nestalo. A to byla má hloupá chyba. Ale i k takovým dochází. Tak pojďme oprášit ten bordel z pneumatik. Pojďme je zase trošku zahřát. Tady to asi na sedmičku nepůjde. Meritor teď momentálně, ne Matador. Tady to bude chtít pořádnou porci tréninku, nebude to tady sranda s takto masivně rychlým vozem se tady prohánět, ta poslední dvouzatáčka. Pravý čas, tady je potřeba akcelerovat, tady je taková nerovnost, kterou je potřeba se ideálně vyhnout, možná zprava ideálně, přehřáté pneumatiky, ale to se dalo čekat. A tady tohle asi jsem přehnal s bržděním. Ustál jsem to, ale trošku se to tam kouslo. Tak vidíme. Pneumatiky relativně v pohodě. Nevyšlo. Tak zahřívací kolo za námi, drobné úpravy na voze a pokusíme se zajet co možná nejrychlejší možné kolo. Pojďme, jak to bude vypadat v cíli výsledný čas.
1.09.74. Uf, určitě by se to dalo ještě skrouhnout dolů, ještě by se dalo pořádně pohrabat v nastavení vozu a dostat ten čas níže, ale tohle je čas, se kterým se spokojím. Překonali jsme oficiální i neoficiální rekord okruhu. No a myslím si, že je na čase vrhnout se na samotný závod. No a jde se na věc, dámy a pánové, červená světla se rozsvěcují a odstartujeme do velké ceny České republiky na autodromu v Mostě. A je to tady. Světla zasla, jdeme kupředu a hlavně opatrně do první zatáčky, to bude peklo. Tam Lance Stroll si chystá útok zvnějšku, pokusí se dostat přes oba Red Bully. Hlavně opatrně, málem kontakt. Verstappen tady bude mít lepší výjezd zatáčky, ale nakonec se dostanu před něj, trošku jsem je přechcal, kluky. Mám červenou sadu. Měkké pneumatiky, které mají samozřejmě lepší přilnavost, rychleji a lépe se zahřejí než to žluté, které si zvolili na závod oni. No, co k tomu říct, hoši, prostě špatná strategie. Osmá příčka, tady Lance Stroll, Albon před námi. Tak Gasly Albon, to by byl zajímavý souboj. Tady využíváme lepší přilnavosti, lepšího odpěchu z té zatáčky a pokusím se tady dostat kupředu. Mělo by se to podařit. Tohle není úsek, kde by se mělo moc bojovat. Tohle bylo trošku sebevražedné. Tady mě to trošku vyvezlo. Albon si svou pozici ještě uhlídá. Jdeme si to přichystat na rovinku. Nicholas Latifi ve vedení závodu, tak to je masakr, tak jinak si to užívá. Protože takových situací s Williamsem asi mnoho mít nebude, slipstream DRS. A jdeme před Albona. No Gasly si zažil to, co zažívá momentálně Albon. A to je peklo, hotové. Ale nesložil se z toho. Měl ale to štěstí, že neskončil úplně v F1 a že Red Bull ho pouze sesadil do Toro Rossa nebo Alfa Tauri, chcete-li. No a on tam pookřál. Jak říkám, nesložil se z těch problémů a z toho pekla, které zažíval po boku Maxe Verstappena, protože to je strašně těžká úloha být týmovým kolegou Maxe Verstappena, to je strašně rychlý jezdec. Celkově jim to tam nesedlo, jak Gaslymu, tak Albonovi, z mnoha různých důvodů, ale jak Gasly, tak Albon mají velký talent. Oba to prokazovali a prokázali to už mnohokrát i v nižších sériích, i v F1. No a největší měrou Pierre Gasly právě v této sezóně, kde zajíždí fantastické výsledky, podává skvělé výkony. Má na kontě i vítězství dokonce. No a my tady bojujeme o čtvrtou příčku s Charlesem Leclercem. Pěkný skok, na který jsem úplně zapomněl. Je tam taková velká nerovnost, které se ideálně chcete vyhnout zprava. Já jsem na ní najel, takže jsme si zahrali trošku na rally. Poskočili kopředu. Před námi Daniel Kvyat, týmový kolega. Trošku jsem tam zakousl ty brzdy. To málem skončilo špatně. Předjíždět by se tady určitě dalo. Pokud by se tady podařilo dobře vyladit ten vůz těm týmům, tak by jako teoreticky by tady mohl být i zajímavý závod. Svým způsobem, i když to je úplně jiný profil trati, i když je to jakoby jiná trať, tak z nějakého důvodu mi to tady z pohledu F1 trošku připomíná Zandvoort. Asi se divíte, ale prostě takovou jakoby rychlou plynulostí a návazností zatáček mi to trošičku připomíná Zandvoort, který prostě také není na F1 úplně ušitý a nesedí jako prdel na hrnec, ale přesto z jezdeckého pohledu to tam je určitě zajímavé, když ten závod tam třeba nemusí být, kdo ví jak zajímavý, ale věřím, že tady by i závod teoreticky zajímavý mohl být. Do první zatáčky by se mohlo předjíždět, ať už s DRSkem nebo bez něj. Jsou tu některé zajímavé jakoby úseky, zajímavé výjezdy z zatáček, kde se dá využít třeba chyby soupeře a tak dále. Poslat to někde na brzdy.
A tady lídr závodu Nicolas Latifi, kterému to tam teďka smíklo na výjezdu právě. Opatrně. Kluci tady jedou dost opatrně. A není to jenom těma žlutýma pneumatikama. Že by se Gasly zopakoval vítězství. Nesnad z mostu, ale z Monzy, je to M, začíná to na M. Latifi? Co Latifi mu? Prostě Williamsu obecně bych přál nějaký ten bodík. Výhra, to by bylo samozřejmě něco úplně pekelného. Ale myslím si, že se to Latifi mu nepodaří. Jsme v posledním kole a tohle nebylo v plánu, čuměl jsem kam nemám. A najednou jsme v zatáčce. Takže by se to Latifi mu nakonec podařilo a nedělám si srandu, tohle nebylo na schvál, že bych chtěl Latifiho nechat vyhrát. Tady jsem prostě udělal chybu, ale Lando Norris se jí okamžitě pokusí využít a bude tam chtít útočit. Věřím, že se ještě chytíme za Latifiho. Bacha, bacha. Tak co, mistře? Bacha na ty klobásy. Klobásy s pivem až po závodě, ne během něj je sbírat v zatáčkách. Nechceme tady být vedle sebe. Tak teďka jsem DRS-ko aktivoval trošku dříve, než bylo zdrávo, a škublo mi to tam pěkně s vozem. Tak to nevyšlo, Latifi zvítězí. Na mosteckém autodromu je to tak. Druhé místo pro Gaslyho, třetí Norris, čtvrtý Daniel Kvyat. No až jsem se u toho zapotil. Ale určitě to byla parádní zkušenost, super zážitek. A určitě doporučuji ten mod RSS Formula Hybrid 2020, což je tedy vůz podle současné specifikace F1 z této sezóny. A samozřejmě mostecký autodrom, určitě zajímavá kombinace, tohle je prostě kouzlo. Assetto Corsa, prostě když to přeženu, tak miliony tratí a vozů a nespočet všech možných kombinací, a prostě každého člověka může napadnout něco jiného a vždy je to určitým způsobem unikátní zážitek, ať už zvolíte jakoukoliv trať, jakékoliv auto. No a je fajn, že nám něco takového je alespoň virtuálně umožněno, když většina z nás něco takového ve skutečnosti nikdy nemá šanci zažít. Každopádně, dámy a pánové, to bude pro dnešek vše. Já vám děkuji mnohokrát za pozornost. Pište do komentů, co říkáte na mostecký okruh, jaké jsou vaše zážitky, ať už virtuální nebo reálné, s tímto okruhem. No a co byste řekli tomu, kdyby se tam jezdila F1, samozřejmě s přimhouřením oka. Mějme na paměti, že to asi není úplně reálné, ale s přimhouřením oka, co byste na takovou velkou cenu řekli. No a samozřejmě pište i cokoliv jiného, ptejte se na cokoliv, rád vám dotazy zodpovím. Díky moc za každý like, který videu hodíte, díky za komentáře a moc děkuji za podporu všem členům kanálu. Moc a moc jejich podpory vážím a uvidíme se zase příště u nějakého videa, ať už na okruzích nebo mimo ně. Na viděnou, naslyšenou.